Hezký den přejeme všem. Milí diváci, na vyžádání a doporučení jsem pozvala naši oblíbenou Hanku Sáru Blochovou. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj. Opravdu se ti diváci vyžádali a nejenom oni, ale i já jsem si ti vyžádala. A prosím o další nesmírně zajímavé téma. A já taky prosím o další zajímavé téma. O čem se dneska budeme bavit? Co dneska budeme spolu řešit? No, já jsem hodně přemýšlela, jaké téma vlastně by člověk měl donést v této zvláštní době. A když jsem si tak vzpomínala, co byly poslední téma, tak to byla česká historie, která vlastně poslední bylo téma teda jakési formy předurčenosti Středozemě, či našich národů pro nějakou změnu společenskou. To jsem zdůvodňovala historicky a já jsem pak ještě šla dál do té minulosti, do té nejstarší doby, až teda jako řekla bych takzvaného neolitu a tak dál. Je to taky moc zajímavé, ale tam ještě výzkumy pokračují, tak bych to třeba nechala na nějaké další setkání. Ale zdá se mi takové jako hodně příznačné pro dnešní dobu odkaz vlastně nějakých těch moudrých civilizací, které vlastně dokázaly zanechat ve svých písemnostech a vlastně i v tom poli energetickém vzkazy. A já teda osobně považuji za nejvyspělejší jako teda civilizaci, která, o které aspoň něco víme a která byla schopna tlumočit svůj duchovní jako svět. Samozřejmě pro nás velmi těžko srozumitelně, ale přesto, tak je starověký Egypt. A tak jsem se zpátky vrátila teda ke svému milovanému Egyptu. A tam jsem se pokusila jako nalézt nějaké vzkazy pro současnost a zjistila jsem vlastně, že jako už jenom odkaz Ježíše, který vlastně byl egyptským zasvěcencem, tak se vlastně znovu vracím do doby biblický, že jo? Jako, ale už ne teda do té rovi, v té rovině, že bych tam hledala nějaké paralely na Izrael nebo tímhle tím způsobem, nebo na Sýrii, ale spíše do Egypta. A takže vlastně zjišťuji, že to poselství už dávno bylo vysloveno gnosticky, ale my jsme to stále nepochopili. Takže se pokusím jako znovu vrátit tomu původnímu školení Ježíše v Hermopoli, vlastně takzvaného osmera hermopolského, čili ke gnózi a k vlastně takzvanému učení Toftovu. Toft je vlastně jakýmsi předchůdcem Ježíše a bohyně, říkáme bohové, ale Toft a Mát. Takže tady vidím jako velice důležitý odkaz pro naši budoucnost. A zjistila jsem, že vlastně co jako dělám, jako moje taková jako cesta, kterou jsem se konečně jako osahala a pochopila jsem, proč tak dělám, tak je vlastně takzvané obracení minulosti. Já zjišťuji, že vlastně jak se změnil teďka eon, že měníme, teďka míříme vlastně, teďka skončila jedna éra galaktického vlastně měsíce, ale i roku. Skončil teda věk, začíná nový věk a ten nový věk už se chová jaksi vzestupnou, má vzestupný trend, jde opět tady proti pohybem, čili jakoby jde na střed k jednotě znovu, čili už končí ten rozpínavý, ten mužský teda jako fenomén toho rozpínavého systému. Ano, ten patriarchální systém. A končíná ten systém, tedy, jak se tedy nám to jako vrací zpátky k té jednotě. Ono těžko říkat matriarchát, tak to říkáme, ale on to spíš jako otázka, jako jak to vnímají ty kosmické a zemské síly. My tam samozřejmě v tom nějak figurujeme. A mně se moc líbí, že vlastně jsem dostala takový impuls právě tímhletím touto změnou, protože Egypt starověký má jako jasnou kosmologii. Tam, jako, tam jsou dané, to byl vlastně národ, myslím tím ten starověký Egypt, ne ten jakoby už smíchaný s pozemšťany, ale myslím ten původní mimozemský, Siriuský a Orionský, ten vlastně jako přináší moudrost z toho modrého okruhu, jak říká modrá civilizace a tam jako jsou ty, to jsou ty vlastně věci často ty mýty kosmologické a ty vzkazy jsou pro lidstvo tehdejší, jako řekla bych, méně srozumitelné, ale přesto byly předány. A když tento jaksi moudrý Egypt zaniká, tak přímo teda v tom učení Toftovu, ale i dalších, sděluje, že ač není zaniká ta moudrost, která byla nějakou formou předána lidstvu, tak prostě je, takže prostě se ví, nebo je to tak jako ve hvězdách naplánováno, že se jednoho dne ta doba znovu vrátí, cyklicky se to vlastně opakuje a tím pádem se ta moudrost znovu jakoby nastartuje, rezonančním způsobem se oživí a duše, které se budou inkarnovat, které budou mít tuto minulost, nějakou historii, karmicky zkušenost s Egyptem, znovu načítat ty moudrosti a budou je oživovat. Takže já si jako myslím, že dnešní lidstvo vlastně jako zaniká nějakým způsobem právě v té nevědomosti. A už se objevují první vlašťovky, kde vlastně se objevují různé impulzy, kdy lidé začínají načítat tu novou moudrost a začínají ty věci vidět takový jiném, jaksi už paradigmatu. A to je to, za co já věřím, protože nevěřím tomu, že bychom byli schopni takhle proutkem, jako mávnutím změnit současnost, to je velmi těžké. Dobíhá spousta věcí, které vlastně jsou ta tisíciletí, takhle prostě byly nasměrovány a my je musíme odžít. A právě ta metoda, kterou jsem pochopila, byla by sdělena takzvané obracení minulosti. Znamená, že vlastně člověk, když odžívá minulost, symbol, co vlastně moje profese, řekla bych téměř,
tak ji vlastně oživuje a může jim vracet zpět. A tím, jak se vrací, tak se vlastně objevují znovu zpět ty moudrosti. Vlastně my se vlastně v tom posledním galaktickém roku, těch 26 tisíc let, vlastně jenom ztrácíme. My vlastně de facto, jakoby říkám, degradujeme. A teď jsme na tom největším, jako nejnižším teda dně. Ale neříkám, že jako duše. Hovořím o společenských jako jevech. Samozřejmě duše má zkušenosti víc a víc a víc. O tom snáš naskočí na novou teda jako bylinku. Jo. Ale teprve, tím, že jsme tak materiální společnost. Ten materialismus dospěl na to úplně totálně, jako a to společnost materialistická. A v této jakoby nastavení nemůže chtít jakoby se nechat osvítit. Ano. Osvícení, tato společnost není schopna osvícení. Není schopna z důvodu, no to je dané tím, ale to je kosmický zákon. Vlastně se to pořád takhle pulzuje, ten kosmos. No a když se teďka vlastně pochopíme, že musí přijít nové impulzy a nové, jako, takové, řekla bych, směry, aby lidé, kteří ty, kteří samozřejmě prozrou, těch bude hodně málo, tak vlastně, aby měli už první inspiraci, tak o tom bych chtěla mluvit, to, že vlastně ono to všechno už dávno je známo, akorát my jsme to pozapomněli. A to učení, které bych chtěla představit, nebo ono to je vlastně širší systém, je poměrně, řekla bych zjednodušeně řečeno, prostý a nosný. A vlastně on ho tlumočil naposledy Ježíš. Jenomže to, co z toho potom udělalo právě lidstvo, nebo říkám církev, lépe řečeno, z té gnoze upletl bič vlastně na nás, z toho církevního provozu, tak se to prostě úplně obrátilo. A jak já říkám, že to člověka obrátí zpátky, tak se to vlastně může dostat do původního nastavení. Čili snaha je, aby se ty původní myšlenky tím zpětným chodem znovu objevily v té ryzí podobě a začaly být inspirativní pro lidi, kteří už se budou rodit, už budou vlastně mít tradici za sebou té duše, která je s tím seznámena. Jo? A my jsme takový, jako říkám, předskokani, my tady se snažíme to oživit a nasměrovat možná mladou generaci, možná sami sebe, ale když tak pozoruju, tak těch vědomých je, bude čím dál tím méně. Ale já nemyslím jako vědomých, lidé jsou samozřejmě vědomí na různých stupních úrovní, ale já myslím plně vědomých, kteří můžou tento odkaz následovat. Tak je to opravdu hodně selektivní. Nezní to moc pozitivně, ale já si myslím, že mi rozumí, že nejde o to, aby nás byla, aby nebyla masa lidí, jde o to, aby ta masa byla inspirována někým mocným, jako byl třeba Ježíš. Ten z té generace, vlastně, nebo z toho rodokmene, toho jako těch avátarů. Hani, já jsem si kolikrát říkala, jak to tenkrát bylo v tom Egyptě. Byly tam veliknězové, byly tam knězové, nebo kněží, ženy, muži. A mě, kolikrát jsem si myslela nad tím, jak na tom byli obyčejní prostí lidé. Jestli měli taky vůbec nějaký povědomí, že existuje nějaká magie, že existuje vysoké duchovno, spiritualita, anebo to praktikovali jenom ty kněží plus vlastně s tou rodinou. No takhle, musím si, já ti rozumím, já teda teďka bych ráda mluvila o tom, že vlastně i ten Egypt má jakoby krátkou éru takhle předdynastickou, která byla ještě plnohodnotná. A po té době, až nás to prostě jako míchat s tou pozemskou linií, tak vlastně ztrácí ty schopnosti a začíná ten Egypt jakoby ztrácet. Čemu říkáš plnohodnotná linie? To znamená, že kosmická, že přináší jako nějakou moudrost, která vlastně jako je vlastně zpočátku nekompatibilní a musí postupně jako uzrát, aby byla přijata. To je vlastně pořád kosmicko-zemská jako interakce. Je to pořád potřeba, aby ty dva sektory byly plnohodnotně propojené. Ale na počátku jeden z nich je dominantní a vlastně nějakým způsobem přináší nějakou ideu, ale obyvatelstvo pozemské, které pro nějakou katastrofu, se dostalo nějaké jakoby teda nižší vibrační dno. A než tomu se doroste, aby mohlo nějakou moudrost kosmickou přijmout, aby to nespálilo, nezničilo, že jo, třeba jeho vůbec nervovou soustavu, tak to chvilku trvá. Takže zpočátku musí ty, kteří přinášejí tu moudrost třeba z jiných teda planet, počkat, sami se vlastně chovat jako téměř jako bohové, to všechny mají ty bohy, že jo. Musí se vlastně vzájemně mezi sebou tedy jaksi snažit se nemíchat, protože nějakým mícháním krve dochází jako ke ztrátě schopností. A teprve po nějaké době dochází k tomu, že se ty dvě kosmická a zemská rasa mohou míchat. Čili mluvíš o kněžích a mistrech. Hovořím o tom, že vlastně, když se bavíš na prostý lid, tak samozřejmě, že lidé, kteří tam obdělávali pole, byli velice jaksi bohabojní, ale nemůžeme říct, že by byli vyspělí, že by měli všechny formy vědomí vyspělé. A možná bych měl o těch formách vědomí, abych zdůvodnila, o čem, aby to nevypadalo tak divně jako elitářsky, to bych nechtěla, aby tak vyznělo, jo. Protože tak to nemyslím. Takhle, člověk jako takovej je jediným vlastně fenoménem, který může mít 7 vibrační vědomí.
podobný. To znamená, že naše mysl, my jsme bytost, člověk je vlastně, jak se říká, stvořen k obrazu božímu, to je takový okřídlený vlastně biblický, ale ono to s tím způsobem jako vyjadřuje tu podstatu. Je 7 forem vědomí. Člověk jako jediná bytost má všechny formy vědomí latentní v sobě. Nemá je třeba projevené, ale má je latentní. Čili když se narodí člověk, jeho duše lidská, tak, a má duši, teda pokud to není nějaký jako hybrid, tak vlastně má v sobě obsažené všechny božské formy vědomí. Hovořím o božských formách vědomí. Čili jeho duše má 7-škálovou vlastně jaksi možnost nazírat realitu. Když to řeknu zjednodušeně, aby bylo jasné, o čem mluvím, tak ty 4 první formy se týkají vlastně stvoření ve hmotě. Hovořím ve hmotě, duše se inkarnuje. První vědomí je vlastně formou, je vědomím kamene. Je to neživá příroda, že jo? To znamená, že naše kostra, čili to, co je hmotné. Hmota je vlastně de facto zastavená energie. Takže vědomí kamene nebo vědomí krystalu je vlastně takzvané vědomí hmotné. To má každý člověk, který se narodí, ale nemá to samozřejmě zvědoměné, protože staň se kamenem, to není jednoduché. Ale jak se pak k tomu dostanu, jo? Oni se učili ty kněží právě se stávat těmi vědomými, jo? To v tom to spočívá. Druhá forma vědomí je vegetativní, rostlinná. To je vlastně forma, kdy si uvědomuje bytost lidská, anebo i rostlina, my jsme vlastně, nás jsou i rostlinné motivy, že jo? Kdy se vlastně uvědomuje, že musí najít potravu, vyhledat, a pak musí asimilovat a vyloučit. To je vlastně forma vegetativní síly v nás. My bez toho vylučování, že jo, bez přijím potravy bychom neexistovali. Takže tělo je tak geniální, že vlastně má v sobě vegetativní narevstvo, které vlastně oživuje žaludek, my prostě trávíme. Čili to je vlastně takzvané vegetativní vědomí v nás. To není, to my si neuvědomíme, to jde automaticky, my ho neprožíváme, my žaludkem si nějak nestotožníme, pokud nechceme, že jo. Ono si jede sám. Takže ta druhá forma vědomí jsou rostlinné jako síly vegetativní, které člověk též obsahuje, protože jinak by netrávil. Třetí forma vědomí, která vždycky to o vibraci výš, to jsou oktávy vibrační, vyšší frekvence, je vlastně živočišné vědomí. To je zajímavé, tady se potkávají často, potkávám třeba s takým názorem lidí, kteří třeba milují zvířata a říkají, že mají radši zvířata než lidi, že jsou takový jako milí a přilnaví a kotička a pejskové. No jistě, protože zvířata mají všechny 3 formy vědomí, jak teda to kamenné nebo to nerostné, tak to vegetativní, rostlinné. Navíc ještě mají ale prostě už možnost projevat city, pocity, pudy, antipatie, sympatie. To znamená, že prostě zvíře v nás je to, co nám tvoří emoce. My se vlastně projevujeme jako v nás, co dělá emoce, je taková ta živočišná složka. My se prostě nám to líbí, nelíbí. To není intuice, to je pocit. Instinkt, cit. Jo? I ten cit vlastně nemám rád. Taková láska pudová, myslím tím partnerská, je vlastně jako na úrovni živočišný, není na úrovni božský, pokud tam není ta složka obsažena. To znamená, že to je 3. forma vědomí, zase v oktávu vejš. Člověk má všechny ty 3 formy vědomí. No a teprve 4. forma vědomí, 4. dimenze, nebo jak to nazvat, 4. oktáva je vlastně spojena s člověkem, který se vlastně opravdu odděluje, nebo je vlastně takzvaně na špičce toho teda jaksi stvořeného v tom smyslu, že jako jediný živočich nebo jediný prostředná bytost může vlastně ovládat, má intelekt a může formulovat vědomě, vlastně vyjádřit své myšlenky slovy. Čili člověk se vylučuje nebo odděluje od všech 3 forem vědomí tím, že je schopen intelektu, rozumu, myšlení a vlastně je schopen tu mysl ovládat a vyjádřit myšlenky. To je 4. forma vědomí, tak to jsou všichni lidé, kteří nepokračují dál v tom vývoji duchovním. Takže dnešní společnost je vlastně na 4. stupni vývojovém konzumní, která de facto se stará pouze o žaludek, o zážitky, o pocity, city, sex, láska, moc. Čili to je ta forma 4. vědomí, ale to nestačí. To je člověk ještě pořád na úrovni jaksi hodně vibračně nízké. Starý Egypt se snažil ty adepty školit teda v těch formách vědomí dál, protože právě ta duchovnice začíná v momentě, že já pochopím, že mám ještě 3 stupně vývojové před sebou. A ten další, co bývá teda darem, je to vlastně člověk, který začíná být, má takzvaný statut génia. Je to 4. forma, 5. forma vědomí, vlastně máme intuici probuzenou. Každý, který si probudí intuici, to znamená, že je schopen mimo smyslového, nejenom, ale mimo intelektuálního vědomí, rozumového, je obdržen intuicí. A pak se o něm hovoří jako o géniovi. Nemusí být to zrovna Beethoven nebo Einstein. Prostě každý člověk, který probudí v sobě intuici a má jaksi vědomou tu intuici, není to jako, že náhodou to překvapí, tak vlastně už má tu statut toho génia, podle této škály vědomí. No a to ještě pokračuje dál, máme 2 stupně. Pak ještě tady je člověk, který jde dál v tom duchovním jaksi vývoji. Je to dneska vibrační, teda jako vyšší vibrace, další oktáva, 6. oktáva vibrace. Tam vlastně se objevuje člověk, který se už nazývá prorok. Prorok je člověk, který v sobě objeví moudrost,
a který se objeví univerzální lásku. To znamená, že vlastně nadřadí tyto kvality teda bytí všem těm vědomým nižším. To znamená, že je v tom vědomí stále. Jo? Tady jde o to, že my máme všechny formy vědomí, ale my v nich nejsme stále přítomní. My jsme přítomní v tom nejvyšším vibračním stupni. Jakmile člověk probudí šestou formu vědomí, tak už tam může být stále. A to je ta forma proroka. No a pak samozřejmě nedostižná forma poslední sedmiškálové je člověk božský, který pak už se vlastně, jak říkal Šimon Mák, všichni jste bohové, pokud proměníte vlastně svůj potenciál nejvyšší vibraci, stanete se vševědoucími a všemocnými, ale ne toužit pomoci, ale jakože vše je v nás obsaženo. Protože, jak říká vlastně každý systém filozofický, jako všechno je součástí Boha. Bůh je nedělitelný, všeobsažný, nekonečný, takže my jsme všichni propojeni vzájemně. Tak to si myslím, že je potřeba pochopit. A v tomto já hovořím o jakési komunikaci těchto božských lidí, těch třeba těch kosmických, z těch vyspělejších civilizací kosmických, právě egyptských, které vlastně, kteří přišli tyto formy vědomí probudit v lidech. Probouzel je teda masivně, myslím si, že opravdu po té poslední katastrofě, která proběhla ve Třetích horách, já tady se ještě bych musela zmínit, že vlastně my tady se vyvíjíme ještě přes katastrofické události, že jo, každá zaniká nějakou katastrofou, tak oni vlastně udělali velký takový, jako by řekla, prolistvo krok, že se pokusili vlastně jako kurátoři toho typu, kteří přicházejí teda z těch, jako řekla bych, pozitivních, jako by, jako teda, kosmických sfér lidstvo znovu uvědomit. To znamená, že nějakou dobu pracují, no jenomže jak tak bývá, my lidi jsme trošku jako nějakým způsobem zvláštně nepoučitelní v tom smyslu, že jak my začneme ty věci ovládat, tak jsme jako v takovém, jako na takovém rozcestí, kdy se má ten člověk rozhodnout, zda to dá jako pro službu všem, a nebo zda to dá pro svoje ego a bude chtít ovládat ostatní, sobě podobný. A zatím teda jsme ještě jako lidstvo nepřekonali nikdy takovou tento rozdělovník v tom duálním systému, že jsme se jako masově rozhodli, že budeme ty své schopnosti, které načerpáme z kosmických, jako z božských sfér, že dáme na oltář lidstvu. Taková arašta nenastala. Vždycky byla s tou druhou stranou jako převalce. A vždycky zajímá ten duální trenažer na zemi, jak je zajímavý, že vlastně my vždycky se dostaneme jako k nějakému jakoby vrcholu a pak to jako padá. Ale také to možná bude tím, ještě bych měla jednu zákonitost říct, že vlastně kosmos se vyvíjí také cyklicky a vlastně pulzuje. Takže pokud teďka 26 000 let se to celé jaksi valí dolů, aby to mohlo jít zase nahoru, ta sinusovka běží, tak je to zákonitý, takže my jsme logicky na dně. Jsme materialisticky orientovaní, málo kdo je opravdu schopen probudit duši, ale to je právě to, co je jako zákonitý. A teďka se od toho dna můžeme odrazit. A teďka právě mají přijít ty inspirace. Jo? A ty, poslední byla ta egyptská inspirace a o tom teda vlastně mluvím. Čili to je to, co nás pozvedne, protože my nemůžeme očekávat, že bychom to udělali nějakým mávnutím proutku. A zajímavé je, se ještě říká v tomto, jako v tomhle nějakým mým přesvědčení, že člověk si musí odžít utrpení, které sám sobě si způsobil, což vlastně jsme si způsobili sami, to nám neudělal tohleto. A teprve, když to odžije, tak je svobodný. A pak se může odrazit. Takže my teďka vlastně odžíváme, my jsme vlastně v takové hře odžívání, a bude to utrpení samozřejmě nesmírné, ta doba je velmi těžká a vlastně nekončí tak, jako nebude tak dále končit, dokud jakoby aspoň nějaká část neprozře a neodrazí to. Jo. Takže to je ten systém toho myšlení a v ty Egypťané prostí, oni, protože oni byli velice. Jako řekla bych, když si představíš, že prodělali, že to bylo vlastně nějaký, že vlastně oni prodělali nějakou katastrofickou událost a teďka se zachránili, jak to bylo ještě v paměti tehdejší. Oni byli velice rádi, když přicházel někdo je vlastně učil, nějaký učitel, kteří vlastně s nimi to mysleli dobře. Oni se velmi vážili učitelů. Tak dlouho, než se dostali na jejich úroveň a než je zradili, jestli mi rozumíš. Ano. A to je klasika. No. Ano, nastoupá rivalita, závist. Nastoupá rivalita, závist. A ta závist je smrt. Vždycky láska je život a závist je smrt. A zajímavé na tom je to, že tak to funguje v tomhle tom jako trenažeru země vždycky stejně. Jakmile se dostanou ty, kteří školíš na tvoji úroveň, tak se místo, aby se rozhodli, že ti budou prostě respektovat, tak se snaží tě zadupat. A to je taková nějaká zvláštní lidská vlastnost. Ale to se možná změní. No a tím pádem si říct, že když se stala naprostýho člověka, tak třeba Římané říkali o Egypťanech, že nenašli zbožnější národ, ale ne, který by byl dogmatický, ale celý život Egypťana prostě jako spočíval v tom, že oni věděli, že jejich současný život jim je vlastně, jako jim určuje budoucí život.
Takže pokud by udělali jako nějaké prostě nekvalitní činy nebo nějaké, řekla bych, dokonce zločiny, tak ví, že budou zatraceni. Takže oni si od malička vychovávali děti v tom, že je čeká poslední soud, ale ne to strašení katolické církve. Takový to, že totiž egyptským hříchem, takzvaně symbolicky, ani znali slovo hřích, neznali, nebylo to, co jsme udělali špatně a odčinili, to je zkušenost duše, ale to, co jsme udělat měli a neudělali, to byl hřích. Takže když se dělá egyptská zpověď, závěrečná duše, tak se říká, to jsem neudělal, to jsem neudělal, to jsem ne, to jsem udělala špatně. To byla takzvaná negativní zpověď. Takže to bylo velmi zajímavé, že oni celý život vychovali ty děti k tomu, nebo i ty vlastně budoucí třeba adepty v těch chrámech, že jediný smysl života je, aby byli v sladu s Bohem a aby nečinili druhému nějaké násilí. Takže Římani to prostě nemohli pochopit, že jo, když ten Egypt obsadili. To byl nejnásilnější národ ve starověku. Že jo. Takže proto říkám, že vždycky jsou na země kvůli zbožné a takové, řekla bych, duchovní národy. A pak jsou ti, kteří jsou na druhé straně. Taková jaká zákonitost. No. Bohužel. No. Protože ta druhá strana je většinou dravější a agresivnější. Tak možná ten kosmos takhle to momentálně má nastaveno, abychom právě mohli klesnout a vlastně se jakoby teda znovu vyzdvihnout teda nahoru. Ale ještě potřeba říct takovou věc, proč o tom vlastně takhle jsem začala mluvit, protože já jsem o tom, jak jsem u vás teďka třeba jako dobu nebyla, jsem přemýšlela, co vlastně mi bylo teďka aktuální, protože doba je taková zvláštně pokročila v tom smyslu, že lidé hledají nějaký systém, jak z toho ven, protože těch návodů je spousta, ale málo z nich je funkčních. Určitě si myslím, že potřeba se uvědomit, že naši předci, moudří předci, tyto věci řešili jako a vlastně, když vlastně člověk se snaží zjistit, proč se nám to děje, tak vždycky se musí podívat do minulosti, aby se tam poučil. Když tu minulost nezná, jak se má poučit, jo? No. Takže proto já říkám, a zajímavý na tom je to, že když jsem si uvědomila, že letos na jaře, na jarní rovnost, znovu se dívá Sfinga na Frýské planině, na východ slunce, už přechází vlastně z ryb do vodnáře, tak jsem si uvědomila, že teďka teprve začíná galaktický nový rok. Jo? Protože Sfinga, která vlastně si na Gízské planině, všichni přemýšlí o tom, co tam jako dělá, kam hledí. Že? V Egyptě ona se dívá na východ slunce, na jarní rovnodennost. Protože pro Egypt byl nový rok astronomický vlastně jarním bodem. A právě letos přecházel vlastně východ slunce jako na jarní rovnodennost, byl přesně na přechodu mezi rybama a vodnářem. Takže se může říci, že nový galaktický rok, to znamená měsíc, ale i rok, to je rok, že jo? Vodnář je pouze měsíc galaktický, to je těch 2165 let, ale teďka skončil celý galaktický rok, 26 150 let. Jo? Čili celá éra pádu na dno končila teďka toho 21. března. Že jo? A toho 21. března 21. vlastně se už konečně Sfinga dívá na východ slunce, které přechází, ten východ je přímo teda na tom zodiaku už ve vodnáři. Z toho jsem usoudila, ne já, to jsem získala tu informaci, ale to usuzují mnozí, kteří se tím zabývají jako kosmologicky, že teď vypuká nový, jako nový směr a vlastně ta Sfinga je pro Egypťany byla vlastně nějakým jako mezníkem. Vždycky, jako oni samozřejmě počítali galaktické měsíce a roky, tady to znáš, tady ty systémy, že jo? Ten jak se vlastně mění díky procesy ty pohyby toho slunce v tom zodiaku. No a pak jsem ještě souvěděla jednu věc, taky proč jsem takhle začala v tom mluvit o tom Egyptu, že vlastně, když si vezmeš, tak velice intenzivně promoval Sirius teďka teda. Ten byl tak živá ta hvězda Sirius, jo? Která vlastně pro Egyptany byla symbolická, tak asi znají všichni diváci, že Egypt má zásadní teda jaksi hvězdy Sirius, teda se jsou hvězdy teda a k tomu teda pás Orionu, že jo? Jsou hvězdy, které jsou, nebo čtyři hvězdy, které tvoří jakoby kosmologie Egypta a jsou velice signifikantní, protože oni opravdu určují ten jaksi vrchol a pád té moudrosti egyptské a musíme si uvědomit, že vlastně Sirius a Orion, aspoň teda pro mě, tak chápu, jsou vlastně tím hvězdným systémem, který vlastně nás tady učil, vyučil v té poslední éře. Jako ti, jako říkám, ta modrá civilizace, kterou takhle jako nazývám, je ta, která byla tím naším učiteli. Aspoň tak to vnímám teda já. Takže se k ním jako se s úctou hledět mi připadá velice záslužný. A hlavně to poučení přichází, jo, protože všecko ostatní jde jaksi, trošku řekla bych, stranou, ale dnes to všichni úplně dobře chápou. To by to s pyramidama, že jo, ožívání pyramid, to vlastně s tím formou školení. To všechno spolu souvisí. A alchymie. To, je to strašně široké téma, já, abych se to nezamotala. Hani, mohla by si divákům popsat,
Co přesně znamenalo egyptské učení? Kdo to sem přinášel a jak se to fyzicky nebo v reálu projevovalo? No takhle, ono to je, ta se musím říct úplně jako zjednodušenou formou. Člověk je vlastně spojnicí mezi zemí a nebem. Jako jediná bytost je schopen skrze sebe propojit všechny formy vědomí, čili má v sobě božství. Pokud to božství ale nemá projev vnitřně, jako teda to vědomí nemá otevřené, tak se stává materialistickým v podstatě a začíná drancovat zemi, začíná ji vykořisťovat, to, co vlastně teďka vidíme. Že jo? Kdyby měl člověk ta vědomí probuzená, tak by drancoval nerostné suroviny, takže by nechal vědomí kamene, nedrancoval by byliny, že jo? Rostliny, aha, stromy a tak dále, to víme, zvířata. Nebyl by takový škodič. To znamená, že pokud tak člověk jako klesne tak vibračně nízko, že si ty formy vědomí neuvědomuje, tak vlastně stává zvířetem svým způsobem. A tím pádem se odpoje od božství. To jsme teďka my, řekla bych většina v podstatě. Takže to učení, které vlastně tady jako můžeme nazvat hermetismem, učí vlastně základní principy a zákonitosti, které vlastně vedly duchovní cestou vlastně duše zpátky k Bohu. Takže vlastně Bůh byl chápan jako zdroj tvůrčích sil. Všechny ty formy vědomí mají tvůrčí potenciál. Člověk vědomý, probuzený, je tvůrčí. Tvůrčí síly jsou vlastně prazdroj tvůrčích sil, je Bůh v nás, je externí Bůh. Takže to učení přináší postupy, jak formu zasvěcování a probouzení vědomí, tedy sobě ty síly oživovat a objevat to své božství, svoji duši objevovat. My jsme ji úplně zazděli v tom materialistickém skeletu. Jo. A když se znamená, že stvoření je vlastně de facto neustále aktuální, Bůh je prostě všude přítomný, božstvo, myslím tím jako Bůh i bohyně, já to mám jako v jednom balíčku, pak to můžeme rozdělit, tak neustále aktivní, tak když my jsme tak jako se nechali zadupat do toho skeletu té hmoty, do té krusty, ani s rukou nemůžeme z toho vyjít, tak se v podstatě de facto musíme dostat do takového, jako bych řekla bych, také centrifugy, která nám to rozbije. Ten náš skelet, to naši prostě jak tu ulitu, jo? Ten opravdu skelet, který je kamenej. Že? To brnění. To brnění. A tím pádem totiž v ten moment se to vědomí uvolní. Takže tam jde, takže to učení učilo lidi, adepty, aby si ty všechny formy uvědomovali. Třeba když se dneska snažíme, staň se kamenem. Tam to bylo tak, že vědomí začne být aktivní pouze v momentě, že ty se tím staneš, ty ho aktivně prožiješ. Takže třeba, když si vzpomenu třeba tu nádhernou knížku Elizabeth Hayek Zasvěcení, tak tam jí ten kněz nebo ten velekněz řekne, teď se staň palmou. To znamená, říká jí, teď si načti v sobě svoje vegetativní vědomí. A ona se 3 měsíce učí pod tou palmou sedět, než se s tou palmou stotožní, než si uvědomí, jaká je vibrace v ní toho vědomí vegetativního. Jo? Aby ovládala lvy, tak ale musí sobě ovládat živočišné vědomí. Jo, to znamená, že když chtěla posílat po kameni, po telegrafu kamenem zprávu, tak se musela stát kamenem. To znamená, že my se musíme znovu naučit sobě ty vědomí rozvibrat. To jsou vibrační systémy v nás. Jo. No a pak se můžeme dál posouvat. Takže my se budeme znovu učit ta vědomí v sobě oživovat a stávat se jimi. A pakhle postupně jako dětská, jako mateřská škola, první stupeň, druhý. Samozřejmě nám v tom bude bránit technologie současné, že, které se snaží nahradit tu duchovní složku. A pokud ty technologie necháme převládnout, tak si vezmeme prostě formu možnosti toho vzestupu. Jako, takže uvidíme, jak to bude probíhat dál. Nechci nic prognozovat, já nemám potřebu dělat nějaké prognozy ani pro budoucnost nějaké věžby. Ale to je vlastně to, co si myslím, že je potřeba pochopit. A ví se o místech, kde podobné duchovní školy byly? Tak takhle, ta školicí centra jsou samozřejmě v Egyptě známa. Ono jich bylo více, proto jak ten Egypt se vlastně vyvíjel. Ta nejstarší byla v Heliopoli, že to znamená, to je dnešní poblíž teda Káhyře, na okraji Káhyře. Že? To bylo spojeno s takzvaným heliopolským devaterem. Zase to souvisí s nějakým jiným typem školení, než potom já tady spíš se zaměřuji na hermopolské osmroče Hermopolis. Hermes Trismegistus, ale to zase pozor na to Řekové, kteří se vlastně učili v Egyptě, mnoho věcí zkreslili podobně jako Židé, protože oni ty věci už nebyli schopni pochopit. Já jsem kvůli tomu právě speciálně jela do toho středního Egypta, abych ty věci měla možnost vidět takové té naturální podobě, abych nepodlehla těm řeckým pramenům, těm kabalistickým pramenům, protože to jsou všechno věci už takové předtlumočené národy, které už neměly to vědomí tak vyspělé.
Takže je potřeba vědomí, že všechny tlumočníci, to jako když přeložíš Bibli z originálu nebo necháš to z něčeho přeložit, tak člověk zjišťuje, že ty tlumočníci nepochopili. A ty tak pak ještě na druhou nepochopíš s nimi, že jo, v podstatě, jo. Takže to Hermopoly, což je dnešní Chemenu, to je vlastně střední Egypt, poblíž té Lamarny, že jo. Tam jsou zbytky, ty svatyně Toftovy, to bylo hlavní školící centrum Toftova chrámu. Toft byl bůh moudrosti, hudby, stvořitel, magie, hudby, takzvané hermopolské osmery. To je vlastně základ alchymie, smaragdová deska, hermetismus, jo, to je ten základ. Tak to byl vyškolený Ježíš. Právě, že se musíme uvědomit, že Ježíš byl vyškolený v Egyptě. On nebyl ani žijet v podstatě, že jo. To celé je jenom, prostě jenom manipulace celá. To proto já říkala, potřeba, dokud budeme pořád manipulování Biblí a těmi různými, tak nemůžeme se k tomu jít vrátit. A právě toto školení způsobovalo to, že ty lidé, kteří to prodělali, to školení, byli schopni v sobě objevit ty tvůrčí potenciály těch tvůrčích sil. Od toho kamene až teda po toho božského člověka. No a Toft, který vlastně je chápán jako bůh magie a bůh hudby a slova, že jo, stvořitel, tak nebyl nikdo jiný než podobně jako bohyně Mát, bohyně řádu a spravedlnosti, zase vysoké osobnosti z jiných, z toho právě, z oblasti teda Sýrie a Orionu, kteří vlastně u těch lidí, když tam prostě jaksi dostali se, jistě museli zbudovat obrovskou úctu, protože byli vybaveni různými přístroji. No prostě jako kdyby se teďka přiletěli nějaký vyspělý kosmický lodě, tak taky nekoukáme, že jo. Čili oni byli nejdřív fyzicky přítomní a potom... Pak byli zboštěni. Mm-hmm. A to je všude stejný. Mm-hmm. Vždycky jsou ty, kteří přijedou s nějakou vyspělější technologií anebo i moudrostí, nakonec s těmi národy zboštěni, že se nedokážou vysvětlit, že jo. A samozřejmě pak to ještě vzali do rukou teda národy, které nebyly na takové vysoké úrovni vědomí a pak to ještě zkreslili, to právě Řekové a Židé. Takže proto říkám, že tady jsem se musela sem dostat a tady je to zajímavé, že tento školící prostor, vlastně jako chrám, kde jsem si i toho Ježíše vlastně osahala v tom, jak jsem tam pobývala, jako je totiž pokračování toho školení, té linie uvědomění lidstva v takzvaná zlatá niť nebo červená niť, modrá niť, která nás tady jako vede k tomu prozření. Jo? To znamená, to je ta linie modré civilizace, kterou zastupuje právě ten Toft, bohyně Mát, po nich teda potom Ježíš a Máří Magdaléna, jako taky pár božský, že jo? V podstatě božský mám na mysli, že probudili božské vědomí. Jo? Když se řekne, že to byly nebešťané, tak to neznamená, že by skočili z nebe, ale oni měli se probuzené všechny formy vědomí toho božského člověka. Čili to je o tom probuzení. Jo? A to probuzení způsobuje, že jsou to nebešťané, ale ne, že by byli, měli křídla a slétli z nebe, ale protože měli probuzené vědomí. A oni vždycky po nějaké době vlastně se pokoušeli svůj donést nějaký způsob uvědomění z těchto věcí a znovu v nich tyto schopnosti probudit. Tak to je tento proud. No a takže to školící centrum, to Toftova chrámu zaniklo. Když ještě studoval tam, když jsem tam byla, tak už tam byly pouze křesťanské baziliky, samozřejmě to bylo zbourané jenom podzemí. I to podzemí jako bylo velice, velice teda zajímavé, akorát, že bohužel zase velký riziko u těch školících zařízení je takový, že jak oni byli z kosmu, tak v těch místech jsou zabudované velice, řekla bych, vysokofrekvenční jaksi energie. Protože oni byli vysokofrekvenční, oni měli probuzený to vědomí na nejvyšší úrovni, že čím máš vyšší vědomí, tím máš vyšší frekvenci. Proto třeba archa nemohl se k ním přiblížit, třeba smrtelník normálně by to spálilo mu to nervovou soustavu, že jo. A když člověk se vlastně uvědomí, že v těchto místech školicích, jak byly zbouraný a zničený křesťany a tak dále, se tyhle ty technologie, nebo to nejsou technologie, to je energie, duchovní energie, které dneska říkáme magie, protože tomu nerozumíme, jako jo, je tam stále v tom poli zakódovaná, jako připravená pro znovu oživení, tak ty najednou tam prostě přicházíš a jsi nevědomá. A to se mi právě přihodilo. A jak jsem tam přišla jako nepřipravená, tak jsem si vlastně velmi, velmi teda jako si uvědomila, jak tyhle ty lokality pro člověka, který je hledající, zákeřné, protože když v sobě neprobudíš to vědomí na vyšší úrovni, minimálně aspoň toho člověka proroka, tak potom jako ty energie jsou tak mocné, vysokofrekvenční, oni tě vlastně de facto poškodí, jako tě i fyzicky poškodí. Já jsem si 2 roky lízala v podstatě, ale bylo to pro mě velké školení, abych se uvědomila, že jako se dá poškodit i na buněční úrovni. Já jsem opravdu se už loučila s životem to skoro, tak to jsem možná i nevyprávila tady. Že člověk opravdu, když tady ty věci jako ohledává v těchto místech, která jsou opravdu původní, musí být velmi obezřetný. A musí se uvědomit, že na všechno nestačí. Já jsem šla ještě
prostě předčasně do těch míst. Takže teďka bych možná věděla, že bych se asi nějak ochránila, ale to jsou zkušenosti, které jsou zaplacení. No. Ale člověk přežije a jde dál. Ty jsi tomu byla extrémně otevřená a ještě k tomu si citlivá. Já si myslím, že ne každý to takhle prožije, no, tak protože ne každý tomu tak otevřený. Ne, to určitě nefunguje na každého. Ani není schopný vůbec to načíst. To se vůbec jako, je to úplně v jiným jako režimu. Jo. Tam třeba byli archeologové, kteří tam, oni to právě otevřeli tu svatyni a já jsem byla tak nadšená, že to tam zrovna jako otevřeli. A když jsem se říkala, že budu přímo v autentickém teda jaksi lokalitě, kde teda se konaly obřady Bohatovta, že to je prostě pro mě to je úplně něco, co jako mě přitahovalo a vím, že s tím mám nějakou zkušenost, tak jsem tam vpadla bez přípravy, já jsem netušila to bylo otvírat, samozřejmě pro neveřejnost, ale fakt moc zajímavá zkušenost, že zatímco jsem byla v té velké pyramidě, tak tam jsem nebyla, jako tam jsem dostala milost, byla jsem omilostněna tím viděním, že jo. Tak tady jsem zase dostala teda pěkný zásah. Jo? Ale to byly chrámy, tam není pyramida, to jsou chrámy všechno. Ten komplex, jako to byla podzemní část chrámového komplexu, která byla vlastně pro zasvěcování. Jo? A vždycky ta nejsilnější část. Je možný, že jsi třeba prožila určité formy zasvěcení? Já si myslím, spíš jsem si tam zažila nějaké uvědomění některých věcí. Možná někdy, když to člověk přežije, jak říkám, když to člověk, tak ho to posílí, že? Ano. Takže možná to nějaká taková forma byla, ale v každém případě to nebylo v souladu s tím režimem toho areálu. Jo, já jsem se pak uvědomila, že jsem... To určitě ne. No, nebylo. Ale tak to teďka asi nechci úplně probírat. Spíš chci říct, že tato místa jsou v Egyptě. Jsou známa z historických pramenů a mnohá se teďka probouzejí. Jsou samozřejmě i z té mladší doby, ale ty jsou tak funkční. Takže já si myslím, že Egypt... No, když se vzpomeň si, jak říkala, nedávno bylo to převoz těch faraonů, že jo? Ten obrovský egyptský teda počin, který byl velice tak zvláštně rozporuplný. Na jednu stranu člověk byl úplně jakoby, jako fascinován tím, co dokáže egyptská vláda zorganizovat, aby jakoby pompézně převezla těla významných faraonů, takového pompézního muzea, kolik muselo to stát všecko. Na druhé straně, jako jak si vlastně šáhli do energií, že ty mumie, ten převoz, to všecko je velice, velice jako věc, kterou já ani nedokážu přesně jako tady vysvětlit, jak je to komplikované, jak je to vlastně zákeřní, jak tím změnou těch poloh a vlastně tou změnou těch faraonů, těch jejich uložení z toho Káhirského muzea, tím převozem pompezním, s tím obrovským komparzem, to se otevřelo za pole všecko, jo. To jsem jenom zvírala, ale já nejsem to viděla, ten převoz těch mumií. Neviděla. No, to bylo pompézní akce, která probíhala právě na Velikonoce, takže to bylo chápané se některými jinými skupinami jako kontroverzní. Já to vždycky vidím tak, že všechno má svůj důvod. Převážely se těla, vlastně, která byla 150 nebo 130 uložená v Káhirském muzeu, také malé místnosti. Já jsem tam byla podívat, to bylo úplně žalostný. Tam bylo prostě, myslím, že to je, kolik těch mumí tam bylo 23, teďka nevím přesně. Prostě naskládané jak takhle housky na krámě. Bylo to naprosto neadekvátní tomu, jako nějaké svezli z toho údolí králu, že jo. A teďka po těch letech se vláda rozhodla, že je převeze do nového muzea národních dějin. A ten převoz byl tak pompézní, že převáželi prostě v takových jako rakvích, které byly stylizované bárky sluneční. Bylo to pompézní nádher, muzika, sugestivní muzika. Mě úplně mrazilo. A došlo mi, že vlastně ten Egypt ožívá na mnoha úrovních, že i na té světské úrovni vlastně se vláda rozhodne toto udělat, to snímaly všechny kamery světa, že jo. Takže ten Egypt se prostě opravdu probouzí, jakoby, ale i demonstrativně, jo. Mm-hmm. Takže proto o něm vlastně mluvím. Když vidím tu vaši modrou stěnu, tak ta modrá je prostě přesně to, co jako člověk jako vnímá, že to je ta modrá civilizace, která se vlastně znovu hlásí k tomu slovu, aby teda splnila to, co asi nemohla dokončit, protože lidstvo zase kleslo nějakou úroveň, nebylo schopno ty věci celkově zapracovat, jo. No, Ani, prosím tak... tě, jakou roli v tom měla Isis a Osiris? No tak to jsou asi, samozřejmě, to jsou taky takzvaná božstva, ale to jsou, co se týkají zase jako toho, té vrstvy, tam bylo několik jako, takzvaně, řekl bych, výsadků, že jo. Samozřejmě, že zase to je skupina, která se týká dalšího výsadku v podstatě. Určitě to jsou vlastně jaksi, zase všechno to byly reálné bytosti, které se podostly do panteonu, že jo, toho egyptského panteonu těch božstev. Všecko stejné, prostě učili, vyučovali, podobně jako Toft, Mat, několik vln, že jo, které přišly a které vlastně jako se pokusily znovu, jak si to lidstvo, které po té katastrofě bylo celé zdegradované a vlastně kleslo díky těm podmínkám na zemi, které se sami teda způsobily. Tak si myslím, že tady potřeba chápat, že to jsou ty formy té kosmické pomoci, ne to, že nám sem přijde se prostě červený kříž, nějaký balík s
oděvama a s kosmickými přístroji, ale učit, učitelé. A oni byli učitelé, i ten, že jo, i Osiris, taky vlastně pak, když přicházejí už Řekové, tak moc nechápou význam Osiris jako pána podsvětí, že jo. Je potřeba chápat, že vlastně celý Egypt je postavený na té severojižní ose toho Nilu. Pro ně jsou tady základní fenomény, jako jsou světové strany, západ je mrtvých, že jo, údolí králu, východ je říše živých, východ slunce, Sfinga se dívá, nízká planěné projekci hvězdných systémů. Takže oni byli vlastně kosmickými, kteří vlastně přecházeli tím tunelem, jako s takzvaným podsvětním tunelem tělem bohyně Nut, čili nebeské oblohy, se znovu inkarnovali, byli schopni zajistit, aby se inkarnovali do stejných míst. Jo. A teď říkám, protože vlastně stejný model, ty znáš moji celoživotní platformu Karlštejn, jo. A já jsem už mnohokrát nalezla prostě analogie, jak teda se Egypt vlastně protiskává, jak si v naší oblasti. To není vůbec náhodný, protože on samozřejmě Egypt, když zanikal ten pravověrný Egypt, tak se vypsal všechny moudrosti na stěny chrámů a vlastně takzvané dematerializoval své teda vybavení, které se může znovu materializovat. Čo? On to zní trošku fantasmagoricky, nebo řekla bych až sci-fi, ale ta dematerializace, která je dána tím, že vysoké božské vědomí dokáže dematerializovat. Čo? Ale my bohužel v té rovině nejsme, takže my to nedokážeme, ale mágové jsou schopni přemýšlet, to známe. Takže vlastně tím pádem si vezmeme, že vlastně tady máme jako strukturu posvátní krajiny, jako je severojižní řeka, která má na jihu sílu těch předků, že jo, nebo ta má ty prameny, které přinášejí život, že jo, na severu ty předky, na západě ty mrtví, na východě ty, kteří se budou znovu inkarnovat. Nahoře hvězdný systém, který nám ty chrámy přesně jako teda určuje, že jo, projekt těch chrámů, jo. Velká pyramida, která nám míří ty produchy rovnou teda na Osiris nebo na ten pás Orionu. To je všechno tak jako promyšlený a když si vezmu, že podobná posvátná krajina je prostě, jsou Čechy a Morava. To bych chtěl celou přednášku do téma, jo. Ale chci říct, že úplně stejným způsobem je koncipovaná vlastně naše země. Jakoby se ta celá idea toho posvátného, jakoby, protože nemůže být pořád stejná jako lokalita, ta se po nějaký době samozřejmě jako přemisťuje. Že jo. Ono i ten Jeruzalém, který vlastně fungoval v éře ryb, takzvaný Jeruzalém, nesl jaksi poselství, které bylo duchovní a samozřejmě bylo vytěženo podle možností satávajícího lidstva. Posledními moudrými byly templáři a vlastně středověk. Pak to šlo celý právě do té hmoty. Tak teďka se vlastně zase ta moudrost jak si přetavuje, teďka tomu říkáme Nový Jeruzalém, že zase, ale pořád stejný zdroj, pořád ten Egypt. I ten Jeruzalém je Egypt, i ten Ježíš je školený Egypt, i ty Židé se vyškolili v Egyptě. I Karel IV., že, který vlastně buduje pod taktovkou templářů Karlštejn, už dávno to měl dělat ještě Přemysl, takhle druhý, zase pod taktovkou moudrosti, egyptské moudrosti, hermetické moudrosti. Prostě Egypt se nám tady stěhuje po zemi kouli, mám tím na mysli ne Egypt, ale ta moudrost. Na to mám na mysli, takže to je ale postavené na tom základním principu, že abychom mohli probudit moudrost, tak musíme jaksi probudit zemi, bohyně matku zemi, že jo? To znamená na živlové úrovni, že bohyně země, matka země má vlastně 4 kvality živlové, které se musí pospojovat, ty se musí jaksi vyzářit, aby se probudila vegetativní síla bohyně matky, že jo? To znamená té kvality teda toho tvůrčího procesu, toho ženství. Pak se vlastně musí najednou objevit teda ta vyzáření těch všech sil teda v rovně živočišné a to všechno člověk musí zapracovat. To bylo úplně uříznuté v podstatě, jo? Díky tomu potlačování toho ženského principu. No a jakmile se prostě probudí bohyně v tom smyslu, jak to říkám, jako ne jakože antropomorficky, ale jako energeticky v té živlové rovině, tak se ale automaticky prostě spojí s kosmem. Vznikne obrovská spirituální tlak, vztlak, řekla bych, ke světlu. A to je právě to, co čas, jako my musíme pochopit, ale my to můžeme načíst pouze v momentě, že známe svoje vědomí krystalický, že jo? Proto já říkám, že ty krystaly, které Egypt má jako základ, oni kódovali základní vědomí do krystalů, že jo? Té krystalové technologie jsou základ dneska. Ale ne to, co se nám předstírá v nějakých technologiích, že jo? Ale v rámci prožívání. Příroda, znovu prostě vrátit tu kvalitu, že jo? Znovu vlastně všecko, prostě obdiv v přírodě. To je součástí toho vzestupu. A dokud to nebudeme mít v sobě jaksi takhle probuzený, nemůžeme očekávat žádný vzestup. To je pořád ještě neodžitá tragédie našeho materialismu. No, takže to je ten odkaz. A já si myslím, že pro Zemi, jako já říkám Zemi trenažér,
jako kurátor se tato, se vlastně ujala tato civilizace, která jako každá planeta samozřejmě v té galaxii má nějakým způsobem asi jakoby vyšší dozor nad sebou, to říkám trošku tak neodborně, ale prostě všecko za každým malým zdrojem je vyšší zdroj, to je pořád ten fraktál, až tam je ten Bůh na konci, ten zdroj tvůrčích sil, ten prazdroj. A když to pochopíme tu hierarchii, tak potom se vlastně stáváme vědomými a začíná to uvědomění a vzestup. Bez toho uvědomění nemůže nastat vzestup. To je nereálně, protože člověk, jak říkal Ježíš, kořenem všeho zla je vlastně nevědomí. Když člověk nemá, když je prostě jaksi odpojený od svého vědomí. No a co děláme teďka tady? Všechny ty technologie nám slouží k tomu, aby nás odpojovaly od vědomí. Chytrý telefon, chytrá domácnost, všechno je chytrý. Protože to nás má prostě... Mimo nás, viď. A my se máme stávat hloupějšími a hloupějšími. Protože tam to je ten down. Jako jo. Takže proto já říkám, že to je cesta do pekla, jo, ty technologie. Ale na druhou stranu chápu, že být musí. Ono všechny civilizace, třeba které zanikaly galakticky, tak také se vlastně sami zničily technologiema. Většinou tak bývá, že jo. Protože nadřadí duchovní svět, je mu nadřazena vlastně technologie, která... Jenže technologie je pouze chytřejší než náš rozum, než intelekt. Ale nikdy nemůže suplovat naši duchovní vnitřní prostě vibraci. A když to vlastně, když jsme hmotní, když jsme vlastně materialisti, tak vlastně nepochopíme ten princip a jsme ochotni se nechat zotročit vlastně jakýmsi intelektuálně vyspělejším nějakým systémem, který je sice chytřejší, rychlejší. A my jsme hloupější, ale máme přístup duši. Že jo? Takže tady to je ten princip toho pádu do té hmoty, teďka, co nás tady vlastně jako provází. Jo? To je celá ta éra, která tady nastala, protože to jsme si sami vlastně způsobili. Já se vůbec nemůžu zlobit na společnost, která to sama způsobila, když se tak vlastně takhle bylo zaděláno. Ten pád Egypta způsobil Řím, anebo sám Egypt už... Strašně, Řím je hodně mladý, ne, to je dávno. Dávno. Já tomu říkám, to je vlastně jako už ten předynastický Egypt. Co to tam způsobilo, ta rivalita mezi... Ne, to je pořád ten vývoj. Je to tak, že když se mezi prostě... To je pořád, totiž takhle země má totiž opravdu ten zásadní věc té duality. Takhle, ještě bych měla říct vlastně, co to je dualita a prostě proč to nás tak vlastně vždycky ta dualita jakoby rozstřelí, jo. V podstatě božství je jednotě, jo. Ano. Ale protože se inkrém do hmoty, tak hmota je vlastně vydělení se z té jednoty. Ale hmota nám se umožňuje získávat zkušenosti. To znamená, že ale normálně, kdyby ta hmota nebyla tak sveřepá a tak zastavená v čase a měla tak nízkou vibraci, tak by se automaticky tím protisilu vrátila zpátky a zhroutila by se. Ale tady vzniká zvláštní jev na Zemi, který je právě pro člověka jako tím trenažérem, že ta hmota se vlastně jak zastaví a vytváří takovou rigidní strukturu, říká se tomu krusta, no to samozřejmě takové jenom, která má odpor. A na tom odporu vzniká dualita. Ale Egypťané s tím počítali. Takže vlastně měli 7 posvátných zákonů, které vlastně jim vysvětlovaly existenci v té dualitě, aby ji pochopili a aby mohli vnitřně dojít ke sjednocení. Tak třeba první, co jako tomu dneska se to nazývá, teda, ono to dává do ústra Toftovi, něco z toho podle mě bude mladšího, je takový korpus, který se chápe jako hermetický, ale já si domnívám, že to je taková spíš jako více knih dohromady, které fuzovaly a ne všechno je z Toftovy líhně, toho takzvaně boha Tofta, toho, který vlastně přináší to hermopolské osmeru, tu moudrost, tu alchymickou, tu smaragdovou desku. Že vlastně první se to se uvědomit, že tady je takzvaný mentalismus. Protože člověk má nejvýše vlastně jaksi vědomou mysl. Mysl je vlastně, my všechno tvoříme myslí. Takže vlastně všechno je pouze mysl. My můžeme jakoby díky mysli, ne myšlení, ale mysli, která obsahuje ty vědomí, být tvůrci. Takže všechno je na bázi v mysli. Dneska třeba kvantová fyzika s tím pracuje. Když se třeba děláš pokus, že ti prostě necháš nějakou částici procházet nějakou štěrbinou, že jo? Kvantová chemie v praxi. Když tomu dáš pozornost, tak se jeví jako částice. Když ten pokus nesleduješ, tak se jeví jako vlna projde. To znamená, že my tvoříme tu realitu, naše mysl. Takže Egypťané tomu říkali, že všechno je mysl, takzvaný mentalismus. Je to možná, to vypadá jako, že to je intelekt. Ne, to není intelekt ani rozum. To je, že vše jest ovládáno a tvořeno božskou myslí a my jsme součástí té mysli. Čili čím vyspělejší duše nebo vyspělejší prostě jaksi probuzené vědomí, tím ta mysl je vědomější a o to je vám víc tvůrčích sil.
Takže Egypťané učili vlastně mentalismus proto, aby vysvětlovali, že čím máme víc probuzených forem vědomí, čili vyšší frekvenci, o to víc máme tvůrčí potenciál a o to víc jsme v tom pozitivním módu a jdeme k tomu světlu. To je jediná cesta k Bohu, jo? Není jiná cesta. Ale samozřejmě začínáme dole u toho kamene, v tom podsvětí, že jo? V tom, u toho krystalu. Jo? Ale když jste říkali, že krystaly, drahokamy jsou očima andělů. Oni to převzali, že jo? Třeba ve středověku, třeba každý máš ty inkrustace a ty víš, že máš kovy, jako černé kovy, jsou prostě prasílovou, vědomým kamene. A alchymie z toho musela prostě přetavit skrz svoji prožívání, uvědomění si přes vegetativní sílu, až teda živočišnou, až tomu kameni. To je pořád to samé. Dalším takovým základem, který je potřeba pochopit v dualitě, je takzvaná souvztažnost. To znamená, že, jak říká Smaragdová deska okřídleně, jak nahoře, tak dole. Všechny jevy makrokosmické, planetární, galaktické, jsou úplně analogické jako mikrokosmické, jako atomy, akorát se tam pohybují jiné síly. Důležitá věc. Další je vibrace. Všechno se pohybuje. Hmota se vyznačuje tím, že není v klidu. Vlastně Bůh je naprosto absolutní klid, ale vidělná hmota je absolutní neklid. A neklid je vlastně chaos. To znamená, že hmota je vlastně vidělná z jednoty božsky, čili tvoří druhý pol toho božství. A v podstatě, protože tím vzniká jakási rozpětí toho stvoření, že jo? A tím vznikají dvě polarity. Takže tady jsou dva póly a aby ona mohla ten pohyb neustále být udržován, tak se tady vlastně bavíme o vibraci. Pořád tady máme tu vlnu, tu sinusovku, že jo. Všechno je v pohybu, neustále. Jediný, co není v pohybu, tak je Bůh. Myslím tím, univerzální láska není pohyblivá, ta je absolutní, univerzální. Všechno ostatně se vyvíjí. Takže začátek, vrchol, pád, to je zákon v nadováním trenažéru. Další zákon je vlastně polarita, že ty polarity jsou vlastně dva póly, které se buď to přitahují nebo odpuzují, že jo. Plus minus se přitahuje, minus minus se odpuzuje a tak dále. Čili zákon souvztažnosti, teda polarit. S tím souvisí pohlaví. Všecko je vlastně obou pohlavní. Takhle jedna z těch polarit je potlačená a druhá je prostě jakoby projevená. Taky důležitý. S tím souvisí také zvuk, vibrace, zvuk. Naše myšlenka je vlastně vibrace. My jsme pořád vibrující organismy, takže vlastně my jsme pořád v pohybu. A smyslem je, když se probudíš ty vyšší vědomí, že stále tím větším klidu a klidu, vlastně ty nižší vibrace jsou obrovský neklid, až ten chaos. A čím vyšší frekvence vědomí, božský člověk už je naprostém, prostě sedí klidně ve stavu jako tři roky, jako tibetský mnich, vyskyňa, prostě je v totálním klidu, prostě žije a nežije. Jako jo. Takže to je taková ta způsob probouzení forem. No a pak tady máme ještě další zákony, samozřejmě ty polarity rod, to jsou právě ty mužsko-ženský rod, smaragdovou disku jsem zmínila. No těch zákonů je celkem 7, teďka se úplně na všechny nebudu tady jmenovat, ale ty hlavní jsem řekla. A vlastně toto, když člověk pochopí, tak se vlastně ničemu nediví. Tak prostě ví, že když prostě se něco odehraje, neboť kosmos se v jednotě, tak se musí někde ohrát druhý pól. A tím pádem, aby se furt vyvažovaly ty polarity, tak vlastně vidíme, že někdy se dobrý skutek, jak říkám, ten zákon je pozdálce potrestán, konání dobrých skutků vynucených je špatně, protože my bychom měli se chovat jako de facto být v klidu a ne něco zachraňovat tam, kde je třeba nějaká výuková situace. Jako jo. Je to fakt zajímavý. Dualita je vlastně dost, řekla bych, namáhavý trenažer pro člověka, protože tady se musí pochopit interakce těch dvou polarit. Jak se k sobě mají, že jo? Co to znamená jednota? A my si říkáme, že jsme v jednotě, ale nejsme v té jednotě. Dokud nemáme božské vědomí, tak nemůžeme být v jednotě, jo? Celá ta ezoterika do teďka fungující jako plavala na mnoha balastu, že jo? Vůbec si myslím, že teďka se teprve ukazuje v této namáhavé době, že ta ezoterika vůbec nefunguje, že jo? Že lidé se do toho dostali, skočili po hlavě do systému, vůbec nepochopili duchovní zákony, jo? Takže já nechci to nějak hodnotit, ale teďka se ukazuje, teďka to je vlastně lámání chleba, že jo? No a takže tyhle ty zákony jsou základ. A pak ještě vznik vůbec našeho stvoření, si vezmeme, že vlastně všechno vzniká jakoby z toho zvuku, když se vlastně jakoby z toho středu rozepne a čím teda dál se rozepne, tak tam teda je ta hmota víc, jo. Třeba samotná Země je nádherným ukázkou toho zážehu Země, že jo. Země vlastně má jádro, které se tomu říká ohnivý kruh, které je vlastně tvůrčí silou. Ono je vlastně živá, to je živý organismus, který má vlastně jádro, jakoby, jako řekla, takových prazdroj síly,
obrovskou ohnivý kruh, čili tvůrčí potenciální oheň. Další vrstva je plynná, čili vidíme živlově oheň, pak je teda mužský živel plynná složka, pak jednou tekuté magma, čili voda, a na konci je krusta, země, plášť. Takže vidíme, že i země splňuje živlový prostě postup, že jo? Oheň, vzduch, voda, země, čili ve hmotě všechno se vlastně tvoří pomocí variace živlů. A živly jsou formy pohybu zase vědomí kamene. Takže to všechno oni znali, dokázali pospojovat, myslím, všechno je propojené. Já říkám, to je tak nádherné pochopit systém. Člověk pak zjistí, že vlastně, když člověk podlíhá některým věcem, tak jenom z neznalosti. Jo? A pak se vlastně zachrání, spasí tím, že to pochopí. A to je obrovská úleva. Na to po nás chtěl samozřejmě teda Ježíš, který byl tedy vyškolen právě mysterijně, že jo, v té Hermopole jako zasvěcený boha Tofta. A pak teda prodělali školení té velké pyramidě, nebo to základní, poslední zasvěcení. Takže si myslím, že kdybychom vnímali učení Ježíše v plném tom, v té gnoze, která byla vlastně pro nás určená jako pro lidstvo vědomé, tak by ty věci byly už dávno jako otevřeny. Ale díky tomu, že lidstvo ještě nebylo na té úrovni poznání, tak ty věci zapadly. A teďka znovu se oživujeme. Člověka oživují gnozy, oživují hermetismus, oživují starou egyptskou moudrost. Ne, protože by se mi líbil Egypt, ale protože to je funkční, si myslím. Jakože to je funkční a ty české dějiny s tím točí už se souvisejí. To je právě pozoruhodný. Všechno pořád pulzuje, je v pohybu. A když se něco rozepne, zase se musí zpátky dostřet. Člověka jsme se vlastně rozepli do té hmoty. No, není možnost. Kdyby se tomu ještě dál rozpílat, tak to praskne ta struna. Tak se zbortí kosmos. Ne, je to se zpátky, se zbrštíme. Ale akorát je taková tady jediná věc, která trošku potřeba zmínit, že se vlastně kosmos pořád rozpíná. A jednoho dne, až se ty síly jaksi vyčerpají, tak se zbortí takzvaně. Čili to rozpínání kosmos, říkám, že to bude zítra, ale v každém případě znát třeba ty zákony, že i naše galaxie se zanikne, že jo? A se zrodí někdy nějaká jiná, jo? Takže my, i ta Země skončí svoji funkci. A já si říkám, že duše je věčná. Duše je věčná, to se bude inkarnovat někde jinde nějak jinak. My si proděláme zkušenost na tomto, v tomto, jak si jo. Země momentálně, aktuálně, mnoho duší tady se učí, že jo, v podstatě. Ale je mnoho jiných civilizací, jiných systémů, kde se učí zase něco jiného, jo. Takže já si myslím, že pochopit to, že duše je věčná, nezanikne nikdy, dokud nezanikne kosmos, nezanikne Bůh. Bůh samozřejmě není limitovaný, je věčný, nekonečný. Tak by ten osud vypadal jinak, aby se lidi nebáli o svůj život, o svůj hmotný život, že jo? Protože v té hmotě a tak dále spousta věcí vzniká teprve po životě, že jo? Se vlastně učí duše. My jsme prostě materialisti, to je problém. Dokud se nám materialisti, tak nemůžeme nikdy mít pocit svobody. A svoboda je právě, když si člověk uvědomí, že duše je nesmrtelná a věčná. Pak začíná svoboda. Jako templáři poslední, kteří byli schopni této nazírání reality, prostě pro ně Bůh a svoboda byla jakoby spojitost s tím, že jejich život sloužil Bohu, jak prostě jejich služba Bohu byla taková, že klidně byli schopni i ten život obětovat. Samozřejmě já s tím nesouzním úplně, ale jako byli to vojáci, že jo. Prostě pro ně byla ta idea toho Boha tak vysoká, že byla vyšší než život sám, jo. Což žena třeba méně chápe, nebo tvoří a rodí. Muž to má snaží obětovat svůj život, žena horší, a já bych taky neobětovala, ale chápu to, že ta idea je mocnější, jo? Že vlastně život ve hmotě je limitovaný, ale duše je věčná. Ani možná ještě na závěr bych se chtěla zeptat, existuje v Evropě nebo vůbec kdykoliv ve světě ještě původní egyptské učení nebo tomu podobné, které v malých skupinkách, uzavřených skupinách? Tak samozřejmě, že se to učení jako neustále variuje. Ono to je v těch různých, takhle, to učení samozřejmě se dostává do různých tajných spolků nebo řádů. Všechny ty řády, které se tváří, jako že mají egyptské učení, známe je, že jo, ty rytířské řády, jako přetavili tu moudrost do svých potřebných zákonitostí. Já ani nechci jmenovat to, že nesouzním s tím učením v tomto provedení. Ano, všechny ty různé podoby toho učení se dochovaly v různých tajných řádech, které vlastně vznikaly jako během křesťanství, že jo, aby teda nebyly persekuovány. Ale aby to bylo v té čisté, nefalšované podobě, to teprve musí vzniknout. Protože všechno to je zatěženo tou dobou. Jakmile se měníme ta doba, tak vždycky do toho se infikuje. My jsme vlastně žijeme takovým zvláštním
infekčním systému, teďka až to je krásně vidět, jako, všechno je infikovaný, ano, nepravdou. Zavirovaný. Je to zavirovaný a my to musíme právě zpětně jako odžít a zpátky vrátit do té původní čisté polohy, jo, takže se právě bude rodit. Když zanikal Egypt, tak, prostě, tak ti mudrci, ti mágové, prohlásila si toto, že po nějaké době se znovu obrodí jejich prostě moudrost, bude znovu jaksi vibračně tak nosná, že bude objevená v čisté podobě. A už teďka se školí duše, které vlastně už jsou zasvěcovány jako formou tedy jaksi formou vizí, že jo. Já se přiznám, že musím tam zmínit tu svoji zkušenost té velké pyramidy, která se mi jevila, že jsem asi tu milost dostala, protože když jsem si uvědomila, že jsem do té velké pyramidy mohla tam být sama dvakrát, jako jo. A že jsem tam dostala opravdu to vědomí, jsem viděla ten kompletní výřez té existence na Zemi, kde vlastně viděla ty všechny civilizace, jak vypadaly, že jo. A i vůbec ten smysl nějak pochopila. Tak si myslím, že to ta příprava probíhá už další dobu u mnoha lidí. A že ti, kteří mají zkušenost, nebo tam možná z toho původ, mají ty původy s tím spojené, tak ty jsou už prostě připravováni na ten přerod. A já si myslím, že takhle mocné prostě jaksi duchovní učení, které určitě časem musí vytěsnit všechny plagiátorské verze, se nám tady znovu prosadí. To je ten zlatý věk, který nás teďka snad někdy čeká. Samozřejmě otázka, kde je se za 5000 let nebo za 10 v půlce toho cyklu galaktického roku. Těžko říct, ale v každém případě jsme na vzestupu. To nám teďka tím musí stačit. Ano, se tak tam za to. Můžeme být jsme u toho vzestupu a myslím, že spousta lidí jako ten vzestup jako třeba promarní tím, že naletí této společnosti při různých jaksi jakoby manipulativních technikách, ale jako ti, kteří jsou jakoby srozuměni s tím vývojem a mají to vědomí otevřené, tak se myslím, že jak si dívají na to optikou ne tak zoufalou, jako ti, kteří nemají to vědomí toho duchovního vývoje před sebou jakoby otevřené, ale je to otázka opravdu otevřeného vědomí. Čili vědomá mysl je svobodná. To je základ. A to je učení, které vlastně, a když se ptáš, tak vlastně dneska se to jako tváří ten hermetismus, který vlastně takhle můžeme jakoby takhle to nazvat, tak je hodně teda změněný, že jo. Poslední taková třeba křesťanský hermetismus, to je celý Karlštejn, alchymie, sakrální vědy, posvátná geometrie, to všechno pracuje s těmito tématy. A já, když jsem třeba sám na tom Karlštejně, to je moje hlavní jako taková doména, tak tam si uvědomuji, že tam jsou ty egyptské modely, všechny zakódované od těch krystalů, teda až po to božské vědomí, ale jak říkám, zatěžkaný tou už jakoby tou dobou, která už také byla nevědomá. A jak je nevědomá, tak do toho vnáší chyby systémový. Čili i ten Karlštejn, který samozřejmě je jedinou evropskou svatyní hermetického typu, jo, je funkční, jo, úžasný. My bychom měli být na to hrdý. Že? A to je právě to, proč já vidím velkou paralelu mezi Egyptem právě a mezi našimi zeměmi. Já říkám, že Egypt předává moudrost do Středozemě, že? A my jsme jako Středozem znamená střední Evropa. A tady to všechno je připravené. Jakoby tady jsou zakódovány ty modely a čeká se na prozření toho národa. Že? Já jsem si uvědomila, jak vlastně jsme jakoby k tomu nějakým způsobem předurčeni ty duše, které se inkarnovaly teďka sem, protože ta inkarnace do této lokality je jakoby vědomá těch duší. To už není náhodný, že? Tady se už očekává jakási forma spolupráce. Takže myslím, že žijeme prostě v době přechodové, kdy se spolu podílíme s těmi pradávnými předky. Ten odkaz je tak masivní a tak moudrý, že vlastně my můžeme se vlastně rozpomenout i na svoje že dávné, třeba případně i činy, pokud jsme byli v systému, jako systému zapojeni. A vlastně máme tu obrovskou možnost ty věci vlastně znovu otvírat a oživovat. Jo. To je ten smysl toho našeho bytí teď, tady a teď. Jo. To si myslím, že by mělo každý člověk duchovně pracující pochopit, že se inkarnoval právě sem proto, aby se spolu podílel na tom oživení na té posvátné krajině. No. Už se na to moc těším. Na každý krok se těším. Myslím, že už děláme docela velké kroky. I když uvidíme, jak to dopadne, protože zatím to nevypadá, že by lidi moc byli vědomí, protože se vrhají do systému, kterým jako diktuje. Jsou diktovány a jsou naprosto jakoby svědčí o tom, že nemají probuzené vědomí. Kdyby měli, tak se to nenechají nastrčit.
Uvidíme, no. Uvidíme. A třeba je to zrovna taková očista právě pro ty, kteří... Uvidíme, já to nechci jako nějaké, ani nechci popisovat. Ale těším se na pokračování naší společné mise. No. Je potřeba o tom mluvit a dávat, já jsem třeba napsala takový ještě text, teda právě když se vidím, já jsem teda chtěla být chvilku angažovaná, ale pak jsem zjistila, že to není moje role, já se musím být neustále v rovně spíš jako takové té skryté a ne úplně angažované. Pochopila jsem, že vlastně jenom když člověk řekne slovo, že slovo duchovnost se ještě zatím ještě vůbec nehodí pro současnou dobu, v tom pravém slova smyslu, že vlastně to jako chápám jako na obtíž, že se to vlastně ještě pořád jako neprosadilo. Takže chci říci, že jako jsem fakt zvědavá na náš národ, nebo národy, které tady se spolu podílejí, jak to uchopí. Já jsem to moc zvědavá, já to fakt to pozoruju, jsem zvědavá, jak to dopadne, protože jsme u toho bodu obratu teďka všichni. Souhlasím. No. A těším se na příště. Myslím si, že budeme pokračovat na té naší duchovní misi. Můžeme to přenést do Čech, že jo? Třeba můžeme si to teďka aplikovat, protože ono to fakt konkrétně lze popsat, že jo? Ty technologie, spíš ty způsoby prosazování těch vyšších forem vědomí, jak se v té posvátní krajině vlastně zakodovávají, jak jsou probouzeny, že jo? A to si myslím ještě dlužíme téma posvátné krajiny. Posvátné háje, to je taky nesmírně zajímavé téma, které jsme tady ještě nikdy moc nespomněli. Můžu tě pozvat na příště přesně na tohle téma a podobně? Naši předci, teda víš, to jako zase to je obrovské jako široké téma. My musíme uvědomit si, že to, co vlastně my známe, co nám je jakoby z dějepisu známo, je jenom malým fragmentem té reality. Jo? Že zase musíme zapomenout na to, že tady byly vyspělé cíl, jako v Egyptě, tak i tady u nás byly. Že? Tady je spousta svatyní zaniklých, které jsou třeba jakoby ještě jakoby z třetího jako funkční, které byly spojovány s těmi kulty solárními, ale i zemskými kulty, také se probouzejí. Je to všechno velmi, velmi živé. Akorát je trošku problém, že momentálně snad tyhle ty věci vrhají geomanti, který jako, nejsem si úplně jistá, jestli zdá znají celý příběh, a někdy se mi jako jeví, že lidé, jak chtějí pomoci, tak oživou nějaký fragment nějaké reality, není to pospojovaný a vlastně nějakým způsobem se to jako fragmentuje ještě víc. Jo? Takže někdy mám pocit, že taková ta snaha jako mesialistická, ale tak každý dělá, co umí, bych to řekla. A poslední na závěr věc, která s tím souvisí, a to bych taky třeba se k tomu ještě dostala, tak je taková jedna teorie, která je moderní, fyzikální, není to kvantová teda jako teorie, ale je to vlastně teorie superstrun, která říká toto, základní moudrost, která už se s tím hermetismem souvisí egyptským, jak se ptala, jestli třeba nějaká nová věda nebo něco s tím zabývá, je to moderní fyzika, která je už jako tak starší data, že vlastně kosmos je spletí neustále vybrojících mikrostrun. Vše je propojeno a vše stále zní. A toto bych řekla, že je takovou definicí vlastně jakoby toho univerzálního pohledu na ten náš život, protože vlastně všecko je vibrační struktura, nějaké rezonanční vzorce, jak myslíme, to si přitahujeme, jak se vyjadřujeme, jak záříme, to se nám děje. Jo? Takže toto si myslím, že je nová taková jakoby pohled, kromě kvantové fyziky a teorie všeho, na tu realitu, jako řekla bych novým výrazem, už ne tím egyptskými termíny, které už asi nepochopíme ty významy, ale můžeme se to podívat optikou takové, řekla bych, oduševněle takzvané fyziky, což není vlastně fyzika, už to je spíše jakoby duchověda, ale která má vědecké základy. Tak tady bych viděla takový jakoby směr, ovšem musí být správně pochopený, ne zase materialisticky. Určitě. Haní, moc ti děkujeme za moudrá slova a fundované téma a budu se těšit na příště. A jestli můžu poprosit o ty posvátné háje a krajiny. Promyslím to a já jenom musím... To je téma, které fakt to zajímá, tak veď. Málo. A já myslím, že nejenom mě, já myslím, že i diváky. Protože spousta diváků nebo spousta lidí vůbec ani neví, že existují ještě posvátné háje. Co to vlastně je? Víš, jak to souvisí s tím vědomím posvátní háje? Jak jsem ti říkala, že Elizabeth Hajře, vlastně knize, vlastně ta adeptka toho Imhotepa, se má stát palmou, aby načetla vegetativní vědomí, tak si představ, že máš vlastně areál kněžek nějaký, vlastně, kde máš nějaké kamenné, teda kamenné teda areály, že, kde vlastně seš s kamenem jako v realitě, pak máš posvátný háj, to znamená, že objevuješ sobě vegetativní vědomí, že? Pak máš posvátná zvířata.
objevuješ. O reální posvátní dary, to které ještě existují, třeba to, v Libanonu. Ale nebo... to právě spolu souvisí. Říkám, že to, tyhle ty zbytkové jako, jsou ještě stále existují. Přesně. Já to znám třeba z toho. A dokonce vypadají tak, jak kdysi dávno. Byla jsem někdy v Saint-Baume v jižní Francii, v Provence, vlastně tam Magdalská svatyně, tak tam jsou prostě, jako, jak to znáš, Tolkiena z Pána prsten, takový ty stromy, takový ty živý stromy. A to vědomí toho stromu je tak prastarý a tak moudrý, takže tyhle ty háje jsou vlastně zbytky, nám pomůžou sobě zase objevit tuto formu vědomí. Jo? A ty stromy samozřejmě i ty. No, to všechno s tebou souvisí. Už se na to moc těším. Tak jo, dobře. Měj se krásně. Tak a těším se moc na příště. Děkuji za pozvání, na zdravím diváky, snad to bylo srozumitelné. U tebe vždycky.